Seš, no. Tak, polez, nastoupej si pěkně. Tak, postav se u nohama. Pořádně, aby byla. Stojí stabilně. Tak se postav stabilně a ty se přehodím lano. To musí. Nesmí spadnout prostě, no. Já byla někdy velice, kde byla tak to je teďka štěpka, že? No, to jo. A jsem byl trochu níž nazu. Tam ten jdeš, musím tam být, tam jít. Já jsem byl v té polovině. Máš to i s obecenstvem, tak se snaž, holka. To se by to kecá, viď? Já tu teda sám možná mohu se. Co to ze spodá radí, co? No, to jo. Ze spoda je to jednoduchý. Tak, ta skála půjde dobře. Sakra, nemám kam dát nohu. Na pravou nohu máš stup na první skále, naproti. Koukni na to. Prej rozhoď nožku, dcero. A já jsem se trošku vejš, teda. No a jo, kde? Na té hraně tady, ne? Jo. Já ti dám běžince, za láno se nedrž, to není lezecký, to se nedělá. Tady je asi nějaký borec s lanem. Že tam byl nějaký vod s lánem. Nějaký horolezec taky jde. Tak dobře, jako rodina Kovářový charup. Vlastně, kovářovi jsou nejlepší. Valíme to. Ale mám kde chytí. To rychle vylezem a nezaláme hnedka dole. Ten kousek. Já nevím, on tady stojí. Poličákou chytla koudělu prdele. To je možný, hele. Dejte je úplně koncert.